Dobrý podvečer u pořadu Z očí do očí. Dnes to bude pořád, jak se patří hudební a jak se patří nabitý dobrou a příznivou energií, plnou příjemných, pozitivních vln a vibrací. Než ovšem představím svoje dnešní hosty, musím připomenout, abyste vy nezapomněli hádat. Za námi najdete fotografii nějakého zajímavého města a pokud ho poznáte a pošlete nám správnou odpověď na adresu info@amigy.cz, tak můžete vyhrát odměnu. A tou odměnou tentokrát, krom DVDček z produkce naší televize a vstupenek do divadla Bez hranic, je CDčko, které předestírá vlastně dnešní povídání a moje dnešní hosty. Mými dnešními hosty jsou manželé Marešovi. Dobrý podvečer. Tak a já představím, tady napsáno Rytmus dne, Jan a Hana Marešovi, životní vibrace. Já jsem o těch vibracích mluvil už v úvodu, tak pojďme si prozradit, my tady na stole máme takový záhadný salátový misky, nebo co to je. Takže možná pro ty lidi, kteří na to koukají stejně jako já, ona to není samozřejmě klasická mísa, je to hudební nástroj, protože koncertovat na salátovou misku v restauraci by asi nebylo úplně vhodný. Tohle jsou misky salátový, ovšem z ciziny, z Tibetu. A mě by zajímalo, jak se takový čeští manželé Marešovi dostanou k tibetským miskám. K tibetským miskám. Tibetským mísám. Jsme se dostali při našem dlouholetém pobytu v Irsku, kde jsme potkali vlastně našeho učitele, který nás přived k té úžasné práci s tibetskými mísama, ale i křišťálovými mísama a dalšími. O tom si konec konců budeme ještě povídat. Tibetské mísy, já jsem to samozřejmě vzal teďka hodně s nadhledem, ale tibetské mísy jsou i zajímavý léčivý nástroj. Co všechno dokáží takové tibetské mísy diagnostikovat nebo léčit? Dá-li se to tak nazvat? Tak vibrace tibetských mís v podstatě prochází celým tělem a uvolňují energetické bloky v našem těle. Uh-huh. Tím vlastně to tělo ozdravují a léčí. Vy na tyhle mísy koncertujete. Jak se na to dá koncertovat? Když vezmu klarinet, tady na to ten prostě to má jeden tón, to sebou vozíte celou almaru, nebo? Pravda, někdy bychom potřebovali stěhovací vůz, protože misek máme hodně. Občas to vypadá, že se stěhujeme do opravy. Někteří sousedi se radujou, jiný ne. Manželka může udělat takovou krátkou ukázku. Určitě. Zahrát. Tak. To je zajímavý. Pojďme si popsat, jak se na to hraje. Já teda první, co bych udělal, tak bych do toho bouchnul třeba ruku, ale to asi nejde. Určitě, je to ten nejjednodušší způsob, že se do té misky jenom bouchne. Aha. A na to je takový speciální bouchátko, který teďka máte v ruce. No, toho bouchátku se říká palička. Buď to je kůží obalená, potom ten zvuk je takhle příjemný. Takový obalený. Obalený, anebo jenom dřevěnou, už je ostřejší. A nebo kdo už je zručnější, umí, tak můžete hrát točením. To vydává takový hučivý zvuk, jako když se hraje na skleničky trošku, že jo? Může to připomínat i zvuk skleničky, pravda. Proto tibetské mísy se nazývají také zpívající mísy. Protože ten zvuk vlastně připomíná zpěv, takže zpívá. Dlouhý táhlý tón, legato takový krásný. Dlouhý táhlý tón, který to člověka uklidňuje, sklidňuje. A je rozdíl ve velikosti mísy a tónu a vlastně to, co to diagnostikuje nebo léčí? Záleží na tom samotném tónu. Každý tón vlastně náleží k jinému energetickému místu, pokud budeme vycházet z čakrového systému, s tím, že i velká mísa může být jako hodně nahoře. Aha. Takže mísa může být dole. Jinak řečeno, velikost nerovná se hluboký nebo nízký tón nebo vysoký. Mě by zajímalo, z čeho jsou ty misky vyrobeny? Co to je? To je nějaká mosas nebo zlato? Nebo? Je to slitina 7 druhů kovů. Občas máme problém si je všechny pamatovat. Tak já budu počítat. Je to zlato, stříbro, měď, cín, olovo, rtuť, železo,
Všechno. A to je všechno. 7. Hezky. Já jsem čekal, že z vás vypadne ještě zdravý, že bych se do toho hned obul. Takže to je relativně hodně vzácná miska. Je to vzácná miska a některá z těch misek bývá i pěkně zdobená uvnitř. Změní třeba to zdobení zvuk té misky? Zvuk určitě ne, ale může to změnit energii, která z té misky vychází. Některé ty misky jsou zdobené třeba takovýmto způsobem. I po, vlastně po stranách zvenku. Po stranách. Tahle miska třeba vypadá daleko starší než ty ostatní. Kupovali jste je všechny, pořizovali jste je všechny naraz, anebo... Postupně. Postupně. Je to drahý výdaj zařídit si takový nástrojový park? No, na misky, na salát je to velký. Taky by to byla asi obrovská hříšná škoda používat tohle na salát. Ta cenová relace se pohybuje u těch malých misek od, dejme tomu, 1000 korun až po takovéhle větší. 6, 7, 8 tisíc korun. Záleží. Nejvíc rozhoduje váha té mísy. Většinou je to počítaný na gramy. Aha, takže vlastně kupujete misky na váhu. Na váhu a pak je můžeme dát zpátky do šrotu. Ale to už je teda daleko menší zisk z toho. Kolik misek třeba k takovému koncertu potřebujete? Jestli se to dá tak jako uhrát každý na jednu, anebo tam běháte, šmrda, to je tady ta 20-kilová. Možná by to dalo, šlo i na jednu, ale míváme těch misek tak kolem 15, 20. 15, 20, 30, podle záleží. Toho, kolik máme prostoru, kde se můžeme rozložit, kolik máme místa a taky kolik se nám chce těch misek tahat. Ovšem, my jsme hned na začátku zmínili, že manželé Marešovi hrají nejen na tibetské, ale také na křišťálové mísy. Čas na hodinách nám ovšem velí, že se musíme pro tuto chvíli rozloučit. A tak já vás poprosím, jestli tu se mnou zůstanete ještě na další povídání, kdy si trošku vyměníme tady to, co tu máme a budeme si povídat dál třeba tentokrát o těch křišťálových mísách. A vy nezapomeňte hádat, kdeže jsme to dneska postavili naše studio a hlavně naladit si nás i při příští vysílání. Mějte se krásně a krásný zbytek večera.